Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát je to z jiný země a je to z Francie. Nacházíme se v Paříži. Po pravý ruce můžeme vidět Eiffelovu věž. Vítězný oblouk je tu zde taky, ale neuvidíme ho, protože jsme na výletní lodi a jsou tady všude domy a voda a hlavně je to moc nízko. To znamená, že kdybychom vylezli vejš, tak ho uvidíme. Ale jelikož už jsem to třetí den a slíbila jsem vám tohle video, tak ho splním, máte ho tady. A jsem tu třetí den a už jsme prošli Eiffelovu věž, Napoleonovu hrobku a vítězný oblouk. Potom jsme byli ještě v nějakém klášteře a je toho hodně. Já tady mám celý štos papíru, který máme prochodit. Takže do zbytku týdne určitě budu fotit, což bude potom na sociálních sítích. Instagram a Facebook na mě máte. Budu si možná pořizovat musicly, ale to spíš ne, protože na tom neumím. Ale to naučíme. Tak se to naučíme. A já vám nějak jako shrnu o té Eiffelovce. Takže věž je včetně antény. Vysoká 324 metrů. A v roce 1931 ji překonal newyorský mrakodrap. Vnitřní rozpětí oblouku je 74 metrů. Já nevím, jestli to bude vidět, asi spíš už ne, abych vám to ukázala. A vnější je 125 metrů. První patro je ve výšce 57 metrů, vede tam výtah nebo 360 schodů, my jsme to vzali výtah. Kromě vyhlídkový plošiny je zde pošta, restaurace, kavárna nebo kino. Druhé patro je ve výšce 115 metrů. A do toho druhého patra se jde po 700 schodech. Tak to vzali. Jsem šla 700 schodů. Jo. Třetí patro nabízí vyhlídkovou plošinu ve výšce 276 metrů. Za jasného počasí se uvidí do dálky až 72 km. To je sakra hodně. Tak. Počkej. Byli jsme na vítězném oblouku. Takže, aby jsme to shrnuli. Napoleonova vítězství. Vítězný oblouk je na počest Napoleonova vítězství nad Prusy v roce 1806. V bitvě u Čeny. Stojí uprostřed Place Chartres, nevím, jak se to čte, takže to budu číst tak, jak se to píše. Chartres de Gourlette, do kterého se zbíhá paprskově 12 ulic. Napoleon, stavbu vítězného oblouku započal Napoleon v roce 1806. Bylo rok po jeho slavné vítězství v bitvě u Svatkova. Po ní slíbil vojákům, že se budou z bitvě vracet pod vítězným obloukem. Stavba pokračovala řadu let. Byli jsme v lucemburských zahradách, to vám taky přečtu. Lucemburský palác byl dokončen 1631 a nechala ho zbudovat Marie Medicejská. Lucemburské zahrady mají plochu 25 hektarů. Hektarů? Dobrý. A patří k nejkrásnějším parkům celé Paříže. V parku také najdete kavárnu, loutkové divadlo. V lucemburských zahradách měl mít souboj do Artange. Blablabla. Je toho ještě hodně, ale to bychom měli nadít. Já to musím trošku shrnout. A to je
Ile de la Citro. De la Cité, ostrov Ile de la Cité. Jo, tak to jsme se toho dozvěděli. Na jídlo v Paříži. Jídlo. No a taky vám ještě řeknu, že tady mají tady v metru asi 7, jak se to říká, 7, nejakoby, my máme jenom ABC. 14, kámo. 14 je tady. Cože? Ne, to je vlakových, já nevím. No ale je jich tady hodně, jich tak 10, možná víc. A je to teda strašný, protože vidíte, potom si dám. Co tam máš šišky? No já si potom dám. Vidíte vlastně takhle a ještě jako tou ulicí, tam jsou různý spoje a ještě k tomu vede třeba 4 další, no. Takže v tom je strašný hokej. My třeba když někam jdem a jezdíme metrem, tak furt se musíme koukat na mapu, protože se v tom nevyznáme. A za další je tam strašný záhyb a všude to tam smrdí čuránkama a všechno možný. Ale jinak je to tam úžasný. Jinak se v tom dá úžasně ztratit. A tady za námi můžeme vidět fakt slavný most, který nevím, jak se jmenuje. Strašně mluví jakoby